Děkuji moc krát za předání slova, nebojte se, nebude to pokračovat. Je to těžké mluvit o sociálních sítích, je to těžké mluvit o audiovizuálních pomůckách a je to těžké mluvit o tom 40 minut. Takže pokusím se, aby to bylo trošku interaktivní, abyste taky se vy nějakým způsobem zapojovali. Budeme si samozřejmě pouštět nějaké ty ukázky, které budeme potřebovat k tomu, aby nás to ještě nějakým způsobem bavilo. Podíváme se, co nás teda čeká. A jako první nás čeká Facebook. A moje první otázka je, kolik z vás má svůj osobní Facebook? Ukažte mi ruce. No, to je poměrně hodně, takže si možná nemusíme ukazovat prostředí Facebooku, ale taky možná můžeme, protože jsou tu někteří, kteří v tom takzvaně moc nefrčí. Takže my se podíváme, jak nám vypadá ten Facebook. Tak, tady máme základní facebookovou stránku a moje další otázka v té prezentaci byla, kdo z vás má kromě osobního profilu taky nějaký profesní profil, kde hovoří o své práci, kde sdílí nějaká pracovní data. Máme tam 1 ruku, 2, 3, 4, tak řekněme asi 10 lidí. Co tím myslím, co to je profesní profil? To není váš osobní profil, je to stránka, kterou vy vytvoříte jako jakousi skupinu a může vypadat třeba takhle. To je moje profesní stránka, která se jmenuje Lucie Barba-Postolosová, Mluviti zlato. A vidíte, že tady sdílím věci týkající se komunikace, osobního růstu a tak dále. Čili je to stránka, která je veřejně přístupná, nemá žádná nějaká velká omezení a kdokoliv z veřejnosti na ní může diskutovat. Tady vidíme počet lidí, kteří si to označili jako taková, která se mi líbí, tato stránka se mi líbí, tohleto téma mě zajímá a tak se dívají jednak, co je součástí moje práce. Tady vidíme třeba nějaký rozhovor, a nebo potom vidíme nějaké konkrétní příspěvky týkající se komunikace. Tenhle ten byl třeba o tom, jak má vypadat správná prezentace a že by měla obsahovat nějaký příběh. A těchto příspěvků je tam celá řada. Nevím, jestli dneska bude obsahovat nějaký příběh, to se možná necháme překvapit. Kolik z vás, kromě profesní stránky, založilo ještě nějakou další skupinu? To je otázka a je otázka, jestli 1, 2, možná 3. Podíváme se na to, co to je skupina, která není vlastně profesní. Já učím češtinu jako cizí jazyk už hodně dlouho a zjistila jsem, že někteří moji zejména mladší studenti prostě mají rádi, když mají v tom facebookovém prostředí ještě skupinu, kde se sdílí například nějaké části přednášek a tak dále. A hlavně, že se tam sdílí i poté, co skončí ta aktuální výuka. To znamená například moji studenti z letní školy, když chtějí, tak si dají tu stránku a ukážu vám, co tam například můžou vidět. Moje skupina pro studenty je uzavřená skupina, což je rozdíl, to znamená, nevidí každý její obsah. A toto je třeba moje skupina z letní školy. Podíváme se, co jsem tady třeba pozdílela, nějaké fotky dalších skupin. Sdílím tady třeba i části výuky, vy to asi nevidíte, ale tohle to byla třeba hodina, kde jsme řešili světové strany a dělali jsme adjektiva a dělali jsme nějaké věty, takže já jim prostě vyfotím tu tabuli, pozdílím to tam a oni mají vlastně takovou mini lekci zadarmo, se může říct. Tato skupina se jmenuje, jak vidíte, Tady je Lucie. Takže úplně jednoduchý název. Výborně. Výborné na tomto je, že vy tam můžete samozřejmě vkládat i nějaké průběžné informace, změny například v učebnách a podobně, které můžou být pro ty lidi trošku aktuálnější, než když jim je pošlete na e-mail, protože oni na tom Facebooku někteří opravdu tráví celý svůj den a okamžitě jim to tam blikne trošku pružněji než na tom e-mailu, pokud nemají na e-mailu upozornění, že jim právě přišel nový e-mail. Když se budeme věnovat výhodám Facebooku, tak vidíte, že jsem tam zmínila, že například je možnost připnout si nějakou zprávu jako první v té skupině, jako nějakou důležitou, třeba charakterizující tu skupinu, která prostě vždycky zůstane jako první a všechny ostatní se budou řetězit pod ní. Je to rychlá záležitost, přístupná všude tam, kde máme
Internet a, jak jsem řekla, můžeme sdílet všem zaraz bez toho, aniž bychom hledali, kdo má jaký e-mail a která to byla skupina. Psychologicky u těch mladších věkových skupin určitě jde taky o to, že ten učitel jim připadá, že jde prostě s dobou, že je cool, že je jim blízko. Jo? Je to psychologický faktor, který taky hraje dobře v té skupině. Krom toho můžu v té konverzaci, která následuje například pod obrázkem, označit konkrétní uživatele. Takže já tam začnu psát jejich jméno, to jméno se označí a oni uvidí ve výpisu svých zpráv, že někdo o mě mluvil, někdo se o mě bavil, kliknou si na to a vidí přesně, o čem se tam, proč se mi označila. Zřejmě něco po nich chci, nebo je něco pro ně konkrétně důležitého. To je jedna velmi pěkná možnost, kterou Facebook nabízí. Samozřejmě pokud máme smíšené skupiny, tak, a to se stává třeba právě v případě letních škol poměrně často, že jsou prostě starší naši studenti, nemají Facebook, můžou se cítit nějakým způsobem jako ochuzení nebo že nejsou v proudu s tou skupinou a potom je nutné vlastně tu práci dělat vždycky dvakrát. To znamená nejenom vložit všechno na Facebook a dál se o to nestarat, ale právě i provádět ten aktivní e-mailing, kterému se pak budeme věnovat na workshopu. To znamená, to, co vložím na Facebook, to ještě v druhé fázi odesílám e-mailem. Ono to potom, když to přejde do cviku, tak už to není takový problém. Taky někteří můžou mít pocit, že ten obsah sice je třeba v uzavřené skupině, že je tajný, ale že je přece jenom sledovaný. Já jsem tady zmínila citát Juliana Assange, který doslova řekl, Facebook a Google mají tajné projekty na sledování, shromažďují data i po odhlášení těch uživatelů. A prostě tady toto přesvědčení v těch lidech trochu je, takže oni, pokud je naším cílem té facebookové skupiny, aby moji studenti prostě diskutovali, konverzovali, tak někdy to nemusí vyjít, protože oni mají pocit, že když je skupina tajná, tak to vlastně pořád někdo vidí. Čili je to hodně individuální záležitost, jak to všechno tohleto vyjde. Pokud jsou videa delší a my přidáváme videa, tak už je musíme dát na YouTube a na Facebook vložit přes proklik YouTube, protože další videa na Facebooku je trošku problematická záležitost, je tam určitý limit. Tady mám takový menší překlep, ale myslím, že všichni rozumíme. Podíváme se na takovou statistiku z dubna 2013, aktuálnější zatím nebyla k dispozici, a to je statistika serveru doba.webová.com, která nám ukazuje, že ačkoliv počet 3,8 milionů uživatelů Facebooku je sice uvedený, tak reálných uživatelů Facebooku u nás v České republice jsou necelé 2 miliony, řekněme, v tuto chvíli, a to proto, že někteří lidé si tvoří různé dublované profily, nesmyslné profily a tak dále, nebo profily, které prostě nejsou nějakým způsobem aktivní. Na celém světě je pak 1 miliarda lidí, která využívá Facebook. A vidíme, že jako hodně pokulháváme spíš v jiné sociální síti, a to je Twitter. Podívejte se, že 200 milionů lidí na světě má Twitter a v České republice k dubnu 2013 asi 150 000 lidí. Je to sociální síť, která nám není úplně vlastní a budeme se o ní ještě bavit. Mě osobně překvapil výsledek Google+, a to bylo 400 000 aktivních uživatelů ze 400 milionů existujících uživatelů na světě, protože Google Plus je podle mě trošku problematická síť a zase budeme se jí věnovat. A kdo z vás má profesní profil na LinkedIn? Ukažte mi ruku, já ho mám. Asi třetina možná. Je to dobrá věc mít profesní profil na LinkedIn.com, protože tam se můžete setkávat s profesionály z vašeho oboru, můžete vkládat určitým způsobem tematizované příspěvky a ty se ukážou profesionálům z vašeho oboru. Zase možná více na workshopu. Tak. Pojďme ještě na jednu statistiku, jenom abychom se podívali na ten nárůst aktivních uživatelů sociálních sítí. A proč to děláme? Protože my si potřebujeme vlastně říct, jestli to ti naši studenti chtějí nebo nechtějí. A vzhledem k tomu, že počet aktivních uživatelů sociálních sítí roste, tak to znamená, že to spíš chtějí, pokud to nemáme ověřeno tedy přímou otázkou v tom semináři. Tady vidíme určitý nárůst od prvního měsíce roku 2010 po třetí měsíc roku 2013 a kvartálně taky nárůst lidí na Twitteru, který roste stále rychleji, je to prostě dynamická síť, ale pořád je jedna z těch nejméně využívaných v
v České republice. Vidíte, že 72% lidí na Facebooku je ve věku do 630 let, to je ta starší věková skupina, o které jsme se bavili, která možná nebude mít prostě Facebook a nebude s ním nějakým způsobem sladěná. Pojďme se podívat na Twitter a zase otázka pro vás, zase malá statistika tady pro nás. Kdo má nějaký vůbec jakýkoliv profil na Twitteru, kromě mě? No to už je, vidíme to jasně. Tady řekněme 5 lidí máme profil na Twitteru. Máte ho jako osobní profil nebo jako profesní? Osobní profil. Máte někdo profesní profil na Twitteru? Jeden člověk. Možná 2. Já mám ten automatický. Jo. V Facebooku se dělá každý sám. Ano, ono se to dá všechno propojit a to, co máte na Twitteru, se dá zase vložit vlastně automaticky na Facebook. Twitter má ale pravděpodobně každý váš americký student, protože Američani mají Twitter hodně rádi. Je to způsob vyjadřování, který je jim blízký, to znamená krátký, ekonomický způsob vyjadřování, který oni upřednostňují. Jenom upozorňuji, že založení profilu na Twitteru není tak jednoduché a bezpodmínečné, jako je tomu u Facebooku, kde prostě založíte profil a jestli tam máte jednoho přítele nebo 1000, je úplně jedno. U Twitteru ten proces probíhá tak, že vy už na začátku se musíte stát takzvanými followery, následovníky někoho. To znamená, že vy si tvoříte ten profil a teď oni vám řeknou tak a vyberte si lidi nebo projekty, které budete sledovat. A vy musíte odklikat asi odhadem 25-30 minimálně profilů, které budete sledovat a až teprve potom vás to pustí do toho systému. Takže je dobré mít nějakou znalost předem, co vlastně tam chcete sledovat, abyste panicky neodklikali cokoliv a kohokoliv. Jak už bylo tak trošku i naznačeno, tak Facebook i Twitter jsou velmi dobře propojitelné sítě jednak mezi sebou, ale taky s aplikacemi ve vašem mobilu. Většina mobilů už má taky předinstalovány tyto aplikace. No a zhody v pohledu na učitele jsou stejné jako u Facebooku, že zkrátka jdete s dobou a jste blíž té mladší věkové skupině. Já jsem říkala, že sdělení je nějakým způsobem limitováno a to je, na Twitteru můžete jedno sdělení mít do 140 znaků, včetně mezer. To znamená, že je to velmi krátké sdělení. A pokud nahráváte třeba obrázek k tomu sdělení a je limitována velikost toho obrázku, nahráváte nějaký odkaz, tak i ten odkaz se už odečítá ze znaků, které můžete sdělit. Proto taky některé internetové servery nabízejí, že vám udělají krátkou verzi toho odkazu a pak tam máte jenom něco takového místo něco takového, abyste vůbec něco mohli ještě připsat. No, a vzhledem k tomu, že to někdo Twitter má, tak nám někdo může říct, co to je hashtag. Tam se někdo hlásil, že má Twitter. Já ukazuju prstem, ale má to svůj důvod. A jak vy se jmenujete? Aha, víte, že o vás budeme mluvit? Nevíte, už to víte. A Jani, co to je hashtag? Klíčové slovo. Klíčové slovo. Jak ho poznám? Že tam má tamhle tu mřížku. Ano. Před tím klíčovým slovem je tato mřížka. A co udělá ta mřížka s tím klíčovým slovem? Když kliknu na to klíčové slovo, tak se mi otevře stránka, na které jsou všechny odkazy, které obsahují toto klíčové slovo. To znamená, je to tematické členění příspěvků a používání hashtagů je velmi efektivní způsob, jak dostat třeba i sebe do povědomí lidí, kteří se zabývají podobným tématem. Někdo používá hashtag spíš jako pro srandu, to znamená, že tam dělá hashtag a napíše třeba, já nevím, I'm laughing so hard, takže to asi k ničemu neodkazuje, ale když uděláme hashtag a napíšeme komunikace, hashtag a napíšeme třeba nevím, konference, tak všechny příspěvky, které obsahují hashtag konference, tam budou s tím mým obsaženy. My se na Twitter podíváme, protože vy ho tady většina nemáte, takže jenom abychom viděli to prostředí. Tak, tady máme Twitter. Vidíte, že já tam mám profil Lu Barba Postolosová a tamto za tím zavináčem, to je jméno, které používáte, když vás chtějí ostatní označovat nebo pod kterým sami píšete, čili to je sice název vašeho profilu, ale všichni vás vidí jako to, co je za tím zavináčem. Může tam být třeba 1, 2, 3 ahoj.
vůbec to nesouvisí s vaším jménem. Tady vidíte takový centrální výpis toho, co vy jste si označili, že to následujete. Vždycky, když se přihlásíte na svůj profil, tak se vám prostě vypíše všechno možné z těch profilů, které sledujete. Já jsem si tady našla několik různých lidí, kteří píší tak trochu profesně. Toto je můj ex-přítel, který má, je velice rád, že o něm mluvím, který má profil Speak Advanced. On učí angličtinu a zkrátka vidíte, že těch followerů má dost málo. On sám sleduje 6 lidí, 6 profilů a jeho sleduje 12 lidí, 12 profilů. Proč? Protože je to prostě pro české studenty a velmi málo českých studentů má Twitter. Ale nicméně nějaké followery tam má a tady už prakticky vidíme. Takže třeba Jakub použil hashtag materials, materiály, a my, když si klikneme na ten hashtag, tak se nám ukáže buď top výpisy, to nejlepší, to doporučené, anebo si dáme všechno, chceme vidět všechno a už vidíme všechny, kteří použili to heslo materiály. Ale nás spíš zajímá čeština a tak se podíváme na profil LearnCheck, který je dost zvláštní, protože se na něm vůbec čeština nevyučuje. Taky je to prostě profil, který je určen pro výuku angličtiny, což mě úplně zarazilo, překvapilo, protože vy, když si dáte Czech, tak vám vyjede Learn Czech a vidíte, že k followerům patří třeba Erik Best a expati a tak dále. A tady vidíme, ale nicméně vidíme aspoň systém, jakým způsobem ten Twitter funguje, to znamená například jejich účelem, jejich cílem je naučit lidi 10 slovíček denně, nebo 10 frází denně. A tak si vybrali, že třeba 34. je naučit těchto 10 slovíček, které nacpou nějakým způsobem do těch 140 znaků. Takže vidíme tam nějaké people, lidé, sač takový a tak dále. Vidíme tam někdy, že ta mezerka chybí, protože by nám chyběla do 140 znaků, takže se to tam tak různě třeba neesteticky nacpe, ale vůbec to nevadí. Jiný příklad je Jana Slavíková, která vůbec ani nevěděla, že to byla zmíněna, ale myslím, že to určitě nevadí, je to naopak určitá forma propagace, kde už vidíme, že v předmětu a vůbec v tom zatím zavináčem je teda nějaké slovo Czech a skutečně na profilu se čeština učí, na profilu se o češtině mluví a jsou tady zmíněny nějaké denní kurzy a jak se můžeme k Janě dostat. Vidíte tady velmi funkční věc, to znamená využívat všech možností, které mi dává Twitter. Například můžeme si umístit svoji stránku, což nám Twitter nabízí a ta stránka přímo, tak to se proklikne, čili my se dostaneme k Janě na stránku a tady už vidíme všechny potřebné informace. Zmínili, já jenom řeknu jednu věc zase. Pokud Twitter chcete používat jako nějakým způsobem diskusní a konverzační prostředek, tak se může stát, že se vám ta diskuze bude ztrácet v takzvaném threadu. Ví někdo, co to je thread? Jenom mi ukažte ruku, jestli někdo vůbec ví, co to je, nevíme. Tak, thread, to je taková zvláštní věc. Zvlášť, když máte hodně followerů, tak se stává, že ti lidi diskutují, ale jejich příspěvky se prostě ztrácejí, protože už to řetězení pod tím příspěvkem je tak dlouhé, že ten server a ten systém to prostě nevydrží a on vám tam ty příspěvky usekne. Takže vy vidíte třeba 10, ale můžete jich tam mít třeba 100. To se prostě stává, protože Twitter nezaručuje to, že ten servis bude fungovat perfektně, vy to akceptujete jako další různé aplikace a antiviry, které máte ve svém počítači s tou magickou formulkou as it is, to znamená tak, jak to je. A pokud prostě vám to usekne 40% konverzace, kterou máte pod svým příspěvkem, tak to tak prostě je a vy to musíte akceptovat. No a máme tady YouTube,
který všichni známe, na který všichni chodíme, jenom nevím, jestli vy víte, že YouTube není určen pro sdílení jenom zvukových nebo jenom obrazových materiálů, vždycky z toho musíte vlastně udělat video. Formáty, které YouTube podporuje, jsou ty, které tady vidíte, takže například MOV a AVI MP4, MP4, známe všichni, tak to nám to určitě nahraje, ale pokud budete mít třeba MP3, tak už musíte z toho udělat vlastně video a přidat obrázek a hudbu, aby vám to YouTube vzal. Jenom jako zvuk vám to prostě nevezme. Kdo tady má na YouTube, nejenom, že se dívá a nic neřeší, ale kdo tady má na YouTube zase profil? Kromě mě. Jenom dva lidé. A máte ho pro, zeptám se brunetky, máte ho pro komentování nebo i nahráváte? Nenahrávám, takže jenom koment. To jsou totiž zase dvě varianty. Buď je někdo pasivnější recipient toho servisu, to znamená, že jenom komentuje občas něco někde, anebo někdo samozřejmě nahrává svoje vlastní videa. Na YouTube můžete nahrávat videa různě dlouhá, samozřejmě i delší než 15 minut, ale pro nahrávání videí delších než 15 minut už musíte mít takzvaně autorizovaný účet. To znamená, že ten účet autorizujete přes svůj mobilní telefon. Přijde vám SMS-ka, vy vložíte kód a od té chvíle teprve můžete nahrávat videa delší než 15 minut. Do té doby nezastaví vás to a řekne vám to, že nemáte autorizaci pro tuto operaci. Musíme si dávat velký pozor na autorská práva, to znamená, možná si myslíte, že to je prostě, že tam použijete nějakou písničku, samozřejmě, že relativně nemůžete a ty společnosti mají na to programy, které sledují obsah na internetu a které říkají, aha, tam vyjela ta písnička, podíváme se kde a už vám vyjede upozornění u vašeho příspěvku, že váš příspěvek obsahuje tuto písničku a shoduje se tento obsah s obsahem třetích stran, to znamená, někdo uplatňuje autorská práva. Co se vám může stát? Může se vám stát, že vám pošlou upozornění, abyste video odebrali. Ve druhé fázi toto upozornění vám přijde dvakrát, pokud někdo uplatní toto právo. Pokud vám přijde po třetí, video vám smažou a už je nenávratně ztraceno. A pokud se situace opakuje, tak můžou smazat i celý váš profil s tím, že nebudete mít možnost si další profil na stejný e-mail udělat. Takže budete muset založit úplně nový e-mail a udělat úplně nový profil na YouTube. Výborně. My se na YouTube teď trošku podíváme zase do toho prostředí. A vidíme, že třeba zase já tady mám profil Barba po stolu a když si na něj kliknu, tak tady nahoře vidíte takzvané seznamy videí. To znamená, já si můžu vytvořit vlastní seznamy videí, například pro výuku, umístím si tam separovaně videa, která budu potřebovat a nemusím je znovu a znovu a znovu hledat. Když se tady poposuneme kousíček, tak tady třeba vidíme moji složku výuka. A protože já tu složku nemám úplně nějak perfektně rozstříděnou, tak tam mám třeba i videa, která potřebuju do svých kurzů sociální komunikace a tak podobně. Vidíte tady třeba tu sérii etiketa, kterou občas používáme. A už ji nemusím znovu a znovu hledat. Když se vrátíme zpátky na tady toto video, tak bych vám chtěla jenom tak představit, zase tak spíš z přátelství, promočně Czech American TV, nevím, jestli víte, že existuje Czech American TV, která má sídlo v Americe a dělá mimo jiné kurzy českého jazyka online, velmi se zajímají například o české recepty, zajímají se o český folklor, českou kulturu a v rámci té Czech American TV prostě to zveřejňují. Taky mimochodem hledají různé spolupracovníky, webdesignéry, stříhače a tak podobně. O tom třeba potom osobně. A my si teď pustíme první ukázku, jak třeba na Czech American TV učí slečna o těle. Welcome to our Czech American TV Czech class. Today we will talk about the human body, part 1. Human body stands for lidské tělo. Head,
Hlava is the biggest part here on the picture. Vlasy, hair, is right on top of your head. Vlasy. Oči, eyes, everybody's got 2 eyes. Uši, ears, everybody got 2 ears. Nos, nose. Pusa, mouth. Brada, chin. Tady máte potom odkaz na Czech American TV, CATVUSA.com. Já jsem byla v kontaktu s jejím provozovatelem, je to nezisková organizace, vám ještě chci říct, takže za případnou spolupráci neexistuje žádný honorář pro nikoho, ale to úplně nevadí. Nicméně oni hledají hlavně spolupracovníky pro tu technickou realizaci tohoto, protože českých lekcí mají nahraných asi 250 a už moc nechtějí rozšiřovat. No, viděli jste, jak ta lekce někdy probíhá, to znamená jako takový určitý drilling lexika například, ale pro tyto účely to nemusí být úplně špatné, protože dá se vracet a možná s výjimkou brady na výslovnost je to taky fajn věc. Výborně. Takže to jsme si ukázali. Vy tam samozřejmě můžete sdílet i různé tutoriály, přednášky. Já tam mám přednášky různé, které dělám třeba na konferencích, a nebo se tam bavit o kultuře a historii. Ještě k těm autorským právům vám řeknu jednu věc. Pokud vy si myslíte, že za vámi třeba někde hraje rádio a vy mluvíte, že to není problém, tak to je chyba, protože to je taky problém. Vy prostě sdílíte ten obsah i s tou nahrávkou z rádia, i s tou písničkou z rádia, takže zase vydavatelství té hudby má nasazený ten program a jemu je jedno, jestli vy to máte jako centrální song, nebo jestli to jede na pozadí třeba vašeho mluveného slova. Zase vám tam může přijít, prostě shoduje se s obsahem třetích stran a tak dále. Takže pokud se budete nahrávat, tak opravdu někde, kde je ticho, klid a kde máte na všechno ten copyright. Czech American TV jsme si ukázali, postupně vám ukážu ještě více. No a my se ještě jednou podíváme na YouTube a Google+. Pokud se komentáře vaše ukážou na YouTube, tak se automaticky ukazují i na vašem profilu na Google+. S tím je potřeba počítat. Vy to můžete odškrtnout, že tam ten komentář zveřejňovat nechcete, ale nicméně většina lidí prostě neodškrtává a vždycky to odešle, takže je to tam všechno. Nevím, jestli používáte Google Translator ve výuce někdo? Ukažte mi, jestli ano. 1, 2, možná jenom pár lidí, protože my víme, že ten Google Translator je někdy trochu problematický a mně se teda osobně třeba stalo, že já učím teď hodně studenty z Kamerunu a oni mají základ ve francouzštině. Já francouzštinu neovládám, možná tak, že ale to asi neuplatníme úplně v testu, takže používám Google Translator, když vytvářím lexikální testy zaměřené na slovní zásobu. Dám jim to tam anglicky, ale i francouzsky. A asi 3krát se mi stalo, že ten překlad prostě vůbec neodpovídal tomu, co jsem chtěla, a byla to nějaká úplně základní slova. A pokud bychom se chtěli na ten Google podívat, a kde to tam vlastně je, tak máme ho tady a vy vidíte tady ty možnosti, které se nám otevřou po kliknutí na tyhle ty čtverečky. Máte tady různé vyhledávací záležitosti a v té kategorii More máte Google Translator a tam si můžete vybrat jazyk, ze kterého překládáte a cílový jazyk. Těch jazyků je tam opravdu hodně, když se takto podíváte zase. No, čili do čehokoliv relativně přeložíte. Taky Google Plus nabízí možnost mít takzvané Google dokumenty a na nich sdílet nějaké záležitosti. Čili vy si můžete vkládat jako do jakéhosi archivu svoje dokumenty, svoje nahrávky do systému Google a pak vám tyto nahrávky budou přístupné vlastně všude na světě, kde budete. Nebudete muset nosit sebou USBčko nebo prostě se stresovat, jestli něco máte, nemáte. Když to máte tady, ukážu vám, jak se to dělá. Tady máme vlevo, vidíte, že si můžeme nahrát soubory a umístit si je do určitých složek, které tady máme. Já se takhle vrátím.
Tak a my se podíváme, třeba já tady mám dokument na rétoriku a vy si můžete zvolit, že si ho teda prohlédnete takhle, nebo si ho můžete samozřejmě stáhnout a stejně tak ukázky hudební a podobně, ty doporučuji stahovat, protože pro to přehrávání je toto dosti problematické. Vidím, že vás to zaujalo. Rétorika, zase můžeme potom třeba osobněji. Má tady někdo vůbec ten disk a ty dokumenty? Používáte to někdo? Zase pár rukou vidím nahoře. Velmi praktická věc, kterou opravdu doporučuji, a zvlášť pokud hodně cestujete, jezdíte na různé stáže a tak podobně. Nechcete sebou nosit ta portfolia, nechcete se zabývat tím, jestli jste ztratili nebo nestratili USBčko, tak prostě pokud máte přístup k internetu, tak tím pádem máte přístup ke všemu, co potřebujete, k tomu nejnutnějšímu, co si tam nahrajete. Nicméně, co si budeme vykládat, může se stát, že zase my to akceptujeme as it is a může se stát, že prostě nastane nějaká chyba serveru a všechno vám to zmizí. Kolik máme času, se zeptám? 6 minut, to je málo, ale nevadí. Já taky hodně používám kameru ve výuce a my víme, co kamera způsobuje, můžete si to už pročítat na slajdu. Já oceňuji na kameře jednu vlastnost a to je navození mírně stresových podmínek pro studenta. My ty studenty učíme v takovém vakuu. Jo? I ty nahrávky jsou někdy takové: dobrý den, jak se máte? Mám se dobře. A co vy? No, tak to není úplně realita, kterou potom vidíme v praxi. A stejně tak, když studenti, moji studenti například teď půjdou na přijímací zkoušky, tak samozřejmě, že budou zkoušející vstřícní a budou jim vycházet vstříc, ale rozhodně na ně 20 minut nebudou mluvit stylem nebo nebudou čekat, až oni se 20 minut vymáčknou, co vlastně chtějí. A ta kamera je takový prostředek navození takového zdravého stresu, který jim trošku simuluje jinou stresovou situaci a ukáže jim samotným, jak to bude vypadat. Až budou trošku pod vlivem toho stresu, jak bude vypadat jejich projev. Já vám ukážu asi minutové video mého studenta George, který se pokusí představit a pokusí se říct, kdo je a co dělá a co umí, co studoval. Tak, George je tady. Dobrý den, já jsem George. Narodil jsem se na Kamerunu v roce 1980. Studoval jsem na privátní škole v Yaoundé a potom na univerzitě, na fakultě ekonomické v Yaoundé. Žil jsem v Kamerunu v Yaoundé vedle univerzity. Teď žiju v České republice v Olomouci. Pracoval jsem v bance. Teď studuju češtinu na filozofické fakultě. Tak, to je milý George. A vy vidíte, že ten stres tam určitý je, že pokyvování teď přemýšlí, hledá slova a my si to potom samozřejmě pouštíme, analyzujeme, studenti si navzájem dávají zpětnou vazbu, učitel taky dává zpětnou vazbu a ten student prostě vidí, ten audiovizuální věm je nejsilnější, že zkrátka není tam plynulost, že tam občas byla nějaká chyba a na čem konkrétně je potřeba pracovat, což pro ten projev a pro to praktické použití je nejdůležitější. Program workshopu si tady prolétněte okem, budeme se bavit osobně, budeme se bavit o aktivním e-mailingu studentům, o tom, jestli máme nějakou afinitu nebo spíš averzi k sociálním sítím a co to může způsobovat. Budeme pracovat s videí na YouTube a když zbyde čas a tak dále, a když zbyde čas, tak se samozřejmě zkusíme i sami natočit a uvidíme, jak to bude vypadat, když mluví hlasový profesionál, protože někdy hlasoví profesionálové vlastně nemají za sebou ani jedno nějaké pořádné komunikační školení a vlastně se nikdy na videu neviděli. A to je někdy prozření potom velké. Děkuji za pozornost. Jestli dostanu like, tak to nevím, ale možná ano, tak jako na Facebooku. Budu se na vás těšit na workshopu a pro ty z vás, kteří máte LinkedIn, tak budu ráda, když se spojíme i na té síti LinkedIn, kde mě najdete pod mým jménem Lucie Barba Postolosová.
Ano, tak otázka byla, jestli Facebook, respektive jestli Twitter není kožený a jestli má výhody oproti Facebooku. Výhoda je úspornost sdělení, pokud to někomu vyhovuje, to znamená taková rychlost. Jo, nicméně já si myslím, že ten Twitter ještě to bude chtít nějakou dobu, než se prosadí tady v České republice. Protože my prostě nemáme úplně tendenci až tak ekonomicky se vyjadřovat a až takhle jako mluvit. Je to opravdu spíš třeba pro to lexikum nebo pro to phrase a day, jo, jedna fráze na den. Zase není dobré vaše followery zahlcovat příspěvky. Doporučuje se maximálně třeba 6 příspěvků na jeden den. Já třeba profesní profil na Twitteru nemám, protože pro mě a pro například ty komunikační dovednosti je to naprosto nepoužitelná záležitost. To znamená, já vždycky, když sdílím něco takového, tak sdílím na Twitteru něco ze svého blogu, něco ze svého Facebooku a tak dále. Nedá se tam prostě moc jako k něčemu vyjádřit. Jak brzo začínáte studenty natáčet? Na první hodině, na druhé hodině? Tak to by mi asi utekli. Ale já teda, když si vezmu, jak dlouho pracuji se studenty z Kamerunu, pokud se bavíme o výuce češtiny jako cizího jazyka, tak my jsme teď někde v lekci 14 v Lidě holé žluté a zhruba tak o té 11. lekce, když už opravdu umí aspoň trochu souvisle mluvit bez toho, aniž by se zhrazili a teď přemýšleli akuzativ a co vlastně a tak tam to nemá úplně jako efekt, který potřebujeme, zase nechceme ty studenty týrat. U komunikačních dovedností můžete hned první a trošku je potýrat, aby viděli, že prostě je potřeba na tom pracovat, ale u češtiny jako cizího jazyka až později trošičku. Ještě tady v té kameře, když už se ptala kolegyně, tak napadlo, když jim to pouštíte, jestli hned tu hodinu, anebo jestli třeba na další hodinu? Hned tu hodinu, okamžitě to musí být, protože proč příští? Jo, hned to řešíme. Já pracuji s diktafonem a většinou k tomu ještě něco dopřipravuju a pak s tím pracuji na další hodině. My s tím, když fázovaně, tak s tím pracujeme třeba tak, že jim ukážu někde na konci, nebo aspoň v prostřed toho semináře, který máme, nebo toho běhu, který máme, tak jim ukážu, jak se zlepšili. To znamená, takhle podívejte se, vy už si to možná nepamatujete, oni mají někdy tendenci, zvlášť studenti tohoto typu, studenti, pro které je čeština hodně těžká, tak mají tendenci si myslet, že prostě mluví hrozně, že mluví špatně. Musíte je pořád motivovat, musíte jim pořád dodávat pocit, že to prostě má smysl. A když jim ukážete třeba v květnu, jak mluvili v březnu, tak najednou oni to srovnání vidí. Takže když fázuju, tak takhle. Například u té kamery, jste se setkal s tím, že by někdo odmítl nechám se nahrát, jak to potom řešíte a potom ještě jedna věc. Ano. Vy jste nám to video ukazovala na YouTube. To znamená, dáváte nahrávky studentů na YouTube, máte nějaký souhlas? Tak, k tomuto doporučuji přijít na workshop. Jo, protože to bychom tady zabředli do složitých věcí. Nicméně ano, nekooperativnost nekooperativnost je. Ano, videa studentů dávám na YouTube. A proč? Protože na YouTube existují různé typy vkládání a jeden z nich je třeba neveřejný a soukromý. To znamená, video vidí jenom ti, kterým ho pozdílíte. Nikdo jiný, kdo nemá konkrétní odkaz, video nevidí. A nemůže ho vyhledat. Dobrý den, já jsem Anická. Já možná poslední otázka, asi jsem přišla pozdě, ale možná jste to řekli na začátku, paní kolegyně. Když tady řešíme vlastně ta současná média, což znamená teda pokrok techniky a tak dále, není ta příručka v knize pro pokrok zpátky? Jenom abychom propojili ty dvě věci. Na to existují různé názory.